Už je to rok, co jsme vlastně začali stavět a ten pocit je výborný, uspokojivý. Je to vlastně pocit o tom, že jste vybudovali něco, co tady možná vydrží pro několik dalších generací. Byly víceméně prozaické, dosavadní stávající skladové kapacity byly nedostačující, plus měli jsme oddělený sklad od kancelářského zázemí. Potřebovali jsme to nějakým způsobem sjednotit a posunout se v podstatě dál. Já bych vyzdvihl několik bodů. První je bezpečnost skladování. V tuto chvíli si myslíme, že vlastně úroveň toho skladování je na celku vysoké úrovni, kdy nemůže docházet k poškozování materiálu a hlavně, že pro obsluhu je manipulace s tím materiálem bezpečná. To je jeden z důvodů. A druhý důvod je ten, že se nám výrazně zvýšily kapacity skladování. A zvýšení těch kapacit skladování nám umožňuje nabízet na trhu nové produkty, které jsme doposud vůbec nabízet nemohli. A tím pádem získáváme i nový partnery. Máme k dispozici dostatek materiálu v kteroukoliv dobu a jsme schopni ten materiál jim nabídnout, aniž by oni museli mít nějaké velké zásoby materiálu u sebe na skladě. To je jeden z důvodů. A druhá ta hodnota je, že díky tomu showroomu máme celou řadu možností, které jsme předtím neměli. A to je jednak ukázat zákazníkům možnosti strojně technologických zařízení, které si můžou samozřejmě do svých výroben pořídit, ale v neposlední řadě je to možnost školení těch zákazníků na těch strojích. Máme tady v celku prostorné zasedací místnosti a školicí centra, kde po nějaké teorii můžete přejít rovnou k praxi, ukázat si věci a znalosti, které jste tam získali na těch strojích samotných. Plus můžeme tady dělat samozřejmě nějaké testování pro zákazníky, testování forem, testování recyklace, zkrátka, co ten zákazník bude požadovat. Ještě bych chtěl říct, že vlastně nás k tomu vedlo tady k tomu vybudování, to, aby jsme trošičku zpříjemnili to pracovní prostředí pro ty naše lidi a zaměstnance, aby do té práce chodili rádi a byli tady spokojení. Nám zachovají svoji přízeň a my jsme zde pro ně a bez těch zákazníků to zkrátka nebude fungovat. Určitě zveme všechny zákazníky, aby využili těchto možností a pokud budou mít potřebu svoje pracovníky zaškolit, tak jsme k dispozici, prostory pro to tady máme.